Jestli nežijete posledních pár let pod kamenem, tak určitě znáte youtubera Bigeho. Já bych Bigeho jako Romana Navrátila přirovnal jako youtubera podobného Studio Moon TV. Možná si říkáte, co tady meleš, však Moon dělá úplně jiný content než Bige. Ale to není důvod té podobnosti. Pravý důvod je takovej, protože reálně když se podíváte na Moona, kolik má kanálů a YouTube buttonů a na Bigeho, tak jsou hodně podobný. Jako když se podíváte na Moonovo poslední video, tak uvidíte, že má 6 YouTube buttonů. Když se podíváte na Bigeho, tak má 3 YouTube buttony. To znamená, že má reálně o polovinu méně než Moon. No jo, ale Bige má ještě kanály, kde těch 100 000 nedokázal dát. Pojďme si rychle shrnout, jaký kanály vlastně Bige má. Takže má hlavní, to známe, to je Bige. Potom má vedlejší, to taky známe, to je taky Bige. Potom má další, to je dokonce Bige, kde dřív natáčel hry, ale potom nemá jeden kanál anglický, o kterém už natáčel video, ale dost lidí si myslí, že vlastně není Bigeho a je to nějaký prostě AI týpek, co vzal Bigeho hlas. No prostě je to šílený. Na nějaký podobné otázky si odpovíme, řekl bych asi proč z mýho důvodu dělá ty anglický videa a odejde vůbec z české scény. Bude to jako Backstrix, odejde a už ho neuvidíme, to si všechno řekneme. Buďme si upřímní, když se někdo založí kanál, tak logicky na něj chce vydávat videa. Možná si říkáte, proč Bige ten kanál vůbec založil. A jestli ode mě očekáváte odpověď cinkačka, tak to celkem hodně vedle. Samozřejmě je logický, že pokud by se vytvořil kanál v češtině, tak by teoreticky do roku mohl mít, dejme tomu, nějakých 50 000, možná 100 000 odběratelů. Ale buďme si upřímní, k čemu další kanál? Reálně všechny kanály, co zatím má, mu dávají měsíčně nějakých 17 700 000 zhlédnutí. Takže už víme, že Bige si nevytvořil nový kanál kvůli tomu, že chtěl víc views a víc peněz, ale vlastně to bylo celý jinak. Po troši japing vám to už konečně řeknu, Bige měl totiž challenge, ten se chtěl vybudovat kanál od 0 do 10 000 odběratelů kanál, a to v angličtině. No a teď zkuste logicky hádat, co tam asi bude uploadovat, když dokumentární videa fungujou a jako když tam bude dělat reakce, tak ho skoro nikdo nezná. Protože podobný to je v Česku. Když uděláte reakci a jste v uvozovkách nikdo, tak vás nikdo nebude sledovat, protože proč chcete slyšet názory někoho, kdo má 30 odběratelů. Nebo nevím jak vy, ale tak to mám minimálně já. Já bych se třeba nedíval na reakce od někoho, koho skoro vůbec neznám a prakticky nemá ty zkušenosti na to, že by v tom videu říkal něco, co mi dává nějakou výpovědní hodnotu. Ale samozřejmě, když už jsme ty peníze trochu jakoby otevřeli, tak bychom se možná mohli podívat, kolik si asi tak Bige vydělává. Pojďme se podívat na to, jestli opravdu kanály, co jsou zaregistrovaný na americkou zem, si vydělávají víc než třeba kanály v Česku. Abyste to pochopili, tak tady budu hodně srovnávat informace. Ku příkladu Tary a jeho kanál si vydělal 67 000. S tím, že má 1 600 000 na long formě a 5,6 milionů na short formě. Samozřejmě mluvím o zhlédnutích. Když se ale podíváme k Bigemu, tak to má hodně podobný. Long form 1,4 milionu, short form 5,8 milionů. Tím si říct, že si určitě budou vydělávat podobně. Samozřejmě ne stejně, dal bych tam rozmezit nějakých 10 až 15 000, ale podobný to bude. Dle mého názoru a nějakého vypočítání typuju, že si vydělává nějakých 70 000, možná víc, možná o trochu míň. No jo, ale to jsme na jeho hlavním kanále, ale on vlastní další 3. Teď bych ale chtěl porovnat ten anglický kanál, protože oba dva ty kanály dělají dokumentární videa. Takže se teď konečně odhalíme, je pravda, že si v Americe vydělávají víc za zhlédnutí. A já bych řekl, že jo, samozřejmě tam hrajou další roli, jak dlouhý to video je, jak moc na to lidi koukají, jakou dobu, ale long form 1,3 milionů, short form 333 000. Samozřejmě byste jako mohli namítat, že má méně zhlédnutí na shortech, ale myslím si, že už je tak jakoby známý, že shorty tolik nevydělávají. V rychlosti si ještě řekneme, jak funguje monetizace na long formě a short formě. V long formě video, kde má více jak 8 minut, můžete dát AdSense, reklamy, z YouTube Premium to jde, sponsoring, členství, superchat a hromadu dalších možností, jak z toho vydělat. No ale na shortech možnost sponsoringu je taková, nevím, z YouTube Premium jsou to většinou hodně míň významný peníze, anebo potom AdSense, a to taky není nic moc. Právě proto tady vypíchnu jedno stejkovo video, je to už nějakou dobu starý, takže se mohlo něco změnit, ale myslím si, že to mluví za vše. Bando, teďka to bude rok, co jsem začal točit shorts na YouTube. No a k mému překvapení, tak od února letošního roku se YouTube rozhodl, že shorts normálně spoplatní a budete z nich moc vydělávat i peníze. Já jsem si řekl, že budu
budu transparentní a prostě vám to ukážu. Co teda chci říct, tak většina mých shorts má žlutý dolary. Nebo copyright strajky. Mám tady například ale 10 dní starý shorts, který má skoro 300 000 zhlídnutí. V něm jsem vám ukazoval, jak funguje zadní tlačítko na iPhoneu. Tohleto video má celou dobu zelený dolar, 290 000 zhlídnutí a 35 vteřin, takže na shorts je i relativně dlouhý. Když se tak mrknu, kolik mi vydělalo, tak jak můžete vidět, i když je to úspěšný video, vydělalo $5. To je s dnešním kurzem asi 116 korun. Takže ano, shorts vydělává nějaký peníze, ale jak vidíte, pokud na tom chcete vydělat, tak musí mít desítky a desítky milionů zhlídnutí. Ale dle mého odhadu ten kanál určitě vydělává od 40 000 do nějakých 146 000. Jestli na tohle reaguješ, tak mi je jasný, že se teď řekneš jo, cashby. Ale pokud ten kanál bude dál růst, jako roste teď, tak já bych řekl, že to není nereálný a když tomu dá člověk čas, tak to bude hodně v nějakých letech reálný. Jestli se teď říkáte, že už chápete důvod, proč letěl na Srí Lanku a další dovolený, tak vás možná zklamu, ale Big Game má opravdu hodně editorů, scénáristů a nejenom na hlavní, ale i na tenhle kanál. A teď si pojďme odpovědět na nějaký ty otázky, co lidi píšou do komentářů. Jinak Big je ještě jenom jedna věc, na tvých shortech se často objevují komentáře od AI botů, co klasicky píšou, že tvá videa jsou vtipný, exciting, jak jsou kreativní a že jsou skvělí, ale potom, když se člověk přes ty profily proklikne, tak najde sexuální obsah. Samozřejmě chápu, je to problém YouTube a je to i částečně problém rodičů, protože jakoby měl by regulovat, na co to dítě kouká. Samozřejmě myslím, na jaký YouTuber si koukají, ale myslím si, že kdyby zhodil nějaký slova, co tady ty botě využívají jako zabanovaný, tak by to bylo možná fajn. Přesně nechápu, jaký tenhle komentář má význam, ale jestli to nechápeš, tak Big Game má anglický kanál a tam mluví anglicky. Ne, AI ještě není na takový úrovni. V tomhle komentáři chci jenom říct, že Big je už dávno o tomhle kanále natáčel video. Jestli to nevíte, tak to vydával před 6 měsíci. Klasicky v popisku mám odkaz na Google dokumenty, kde jsou všechny zdroje. Řeknu vám to zkrátka. Ani v tuhle chvíli si myslím, že se Big Gameu nevyplatí odejít z české scény. Takže ne, Big Game opravdu neopustí českou scénu. Dále bych chtěl říct, že tímhle videem tak trošku promuju ten jeho anglický kanál, takže vás tam prosím, běžte se podívat na ty videa, jestli chcete, ale nepište tam ty český komentáře. Pokud se jedná o třeba video, kde je 10 000 zhlédnutí, tak jakoby to moc neudělá, ale pokud to video třeba ještě nebude tak populární, tak a buď vám to smaže Big Game, nebo nějaký automatický bot. To nám Big Game řekne, ale na Big Game jsem celkem dost naštvaný, protože nám říkal, že až bude mít 10 000, tak nám ukáže video, kde ukazoval jeho progres, takže od začátku až do těch 10 000. Samozřejmě mluvím o odběratelech. Takže já se tě ptám, Big Game, kde to je? Hele, já bych řekl, že ty anglické videa prostě dělá proto, aby si získal nové zkušenosti, případně zlepšil angličtinu a získal i anglickou fanbase. Samozřejmě ho v tom podporuju a Big Game, well done, snad se ti bude dařit dál a uvidíme. Doufám, že vám tohle video pomohlo, pokud vás aspoň bavilo, tak budu neskutečně rád za like a odběr, protože tenhle typ contentu dělám poprvé, takže to neskutečně ocením. Tak jo, mějte se hezky a zatím ahoj.